Hustopecký kynologický klub patří mezi nejaktivnější kluby v našem regionu. Pro zájemce o výcvik psů pořádá ve svém areálu pravidelně řadu akcí. K ním se v minulém roce zařadila i výstava pro psy bez průkazu původu a oříšky, která měla letos své druhé pokračování. Výstava je navíc určena speciálně pro děti a mládež do 18 let, kteří se svými čtyřnohými svěřenci bojují o cenu Hustopecké televize a také o titul Ťapka 2011. Je to druhý ročník Hustopecké ťapky, tak je účast veliká, samozřejmě je 35 pejsků nahlášených z celé Moravy. Velice jsme spokojeni, myslím si, že návštěvníkům se to líbí, protože atmosféra je tady perfektní, počasí nám přeje, co víc si můžeme přát. Více jak 30 vystavujících soutěžili ve 4 kategoriích. A přestože tito psi nemají rodokmen a většinou ani speciální výcvik, všem přítomným dokázali, že toho umí opravdu dost. Tříčlenná porota měla někdy hodně práce, aby vybrala ty nejlepší. Kromě vzhledu a schopností se zde hodnotil i vztah psa a jeho pána. Pro majitele těchto psů je zase důležité mít možnost se ukázat se svými svěřenci a poměřit se s ostatními. To je velice důležité pro tyto chovatele, protože vlastně mají možnost předvést svoje pejsky, ukázat, že ti pejsci jsou taky krásní a šikovní, a protože nemůžou na normální výstavy, protože nemají rodokmeny, tak určitě je to moc potěší. Součástí výstavy byla i ukázka agility, stejnojmenného kroužku při Centru volného času Pavučina, která dokázala, že akrobacie a radost z pohybu je právě těmto psům vlastní. Kdo se nakonec stal absolutním vítězem výstavy? V kategorii voříšků to byl Timothy Magdy Hovězákové a v kategorii psů bez průkazu původu německý boxer Easy Lucie Stránské.